Počet aut na jednu domácnost se zvyšuje a zejména na sídlištích tak ubývá parkovacích míst. Lidé potom parkují i tam, kde je to zakázané. Málo kdo už si ale uvědomuje, že svým chováním ohrožuje případný zásah hasičů nebo dalších složek integrovaného záchranného systému. Hradečtí hasiči nedávno cvičili zásah při požáru ve výškové budově a právě neukáznění řidiči jim zásah komplikovali. Nejenže parkují na místech vymezených, ale hlavně na místech, kde to parkování není umožněno. Jsou to trávníky, částečně chodníky a naše technika opravdu nemá šanci se dostat k takovým budovám. Společná pracovní skupina Městské policie Hradec Králové, Policie České republiky a Hasičského záchranného sboru se v současné době na hradecká sídliště zaměřuje. Budeme revidovat veškerá parkovací místa na sídlištích a zde najdeme řešení, aby tato plocha zde byla nově vyznačená a došlo vždy k bezpečnému příjezdu techniky. Například v ulici Bárova jsou nyní zákazové značky, které platí po celé délce objektu. Správně by tu tedy nemělo stát ani jedno auto. Navrhované řešení počítá s vodorovným dopravním značením, které přesně určí místo, kde parkování nebude možné. Zároveň ale vznikne prostor, kde parkování umožněno bude. Takže vznikne zde nějaký kompromis, aby zde místní mohli získat parkovací místa, ale zároveň, aby zde byla zachována bezpečnost příjezdu hasičů v případě požáru, který zrovna v tomto objektu nedávno byl. Město zároveň hledá další možnosti, kde by mohla vzniknout nová parkovací místa. Zrovna v ulici Bárova se nabízí prostory mezi jednotlivými objekty, kde jsou klepadla a různé nálatové keře a zrovna v těchto místech by mohly vzniknout za určitých technických úprav nové parkovací plochy.